Rozsvícení vánočního stromu patří ke kozlovickým tradicím již třetím rokem a zájem o tuto příjemnou společensko-kulturní událost je rok od roku větší. První adventní neděli 2. prosince se občané Kozlovic opět sešli v areálu fojtství, aby společně vkročili do tohoto předvánočního času. Pěvecký sbor základní školy zaspíval vánoční písně a koledy, stejně jako slavíci Morávia. Všem spoluobčanům popřál starosta obce Miroslav Tofel krásné, klidné Vánoce a šťastný nový rok a vánoční strom se konečně rozzářil. Děti zdobily stromeček, kam jen dosáhly, a na adventním věnci byla zapálena první svíčka. Vzduch provoněný skořicí a hřebíčkem proplétaly vánoční tóny dechové hudby Kozlovice. Další akce, které proběhnou v Kozlovicích v tomto předvánočním čase, bude 8. prosince cyklus koncertů v kostele svatého Michaela a svaté Barbory a nebeská mikulášská párty v sále obecního úřadu nebo Mezinárodní festival vánočních zvyků souznění, který proběhne 15. prosince již po 14. Z Kozlovic pro Českou regionální televizi Eva Ilková.